Dobrý den, vítám vás u šachového videa, spíše takového zábavnějšího, jelikož jsme sehráli v sobotu 11.4. první takový online zápas za Vlčnov, kde jsme si zahráli s šachovými kamarády ze Slovenska, z šachového oddílu Bzin. Upřímně ani nevím, koho to napadlo, jestli hráče ze Bzin nebo od nás hráče Petra Koutného. Tak chtěl bych vám ukázat své dvě partie, které se mi dost povedly, ale spíš bych řekl, že mi hodně pomohl právě i soupeř a nevím, kdo z vás hraje nějakou delší partii na internetu, tak není to úplně jednoduché na té 2D šachovnici to hrát. Už mě při partii prostě bolely oči, u počítače nebylo to vůbec jednoduché a taky není jednoduché se na tu partii doma úplně soustředit. Musím upřímně říct, že jsem měl u partie zapnutý film, tak doufám, že to, jestli si toto video se na to podívá i soupeř nebo hráči ze Bzin, tak doufám, že jim to nevadilo a kdyby jsme hráli tedy další online zápas proti jinému týmu, tak nedíval jsem se na to video, ale poslouchal jsem ho. Prostě jsme doma, tak možná to měl i někdo jiný, třeba puštěnou nějakou písničku nebo něco, ale prostě doma to není tak, že bych se opravdu musel na úplně 100% udělat si nějakou ve svém pokoji prostě ticho a tak. Upřímně by mě vůbec nevadilo, kdyby u partii jsme mohli mít třeba MP3 v uchu a poslouchat nějakou písničku. Upřímně se mi zdá, že se mi při nějaké písničce pracuje i lépe a i šachy se mi hrají přitom taky lépe. No, tak jdeme se podívat na ty dvě partie. V první partii jsem byl tedy černý, v druhé partii jsem byl bílý. Při obou partiích na mě soupeř, nevím, jestli dané zahájení skutečně hraje, ale prostě mě překvapil, protože tyto zahájení se nehrají zas tak často a já je hraji jednou, dvakrát za rok a to nemusí být ani ve vážné partii. Může to být na onlineu, teda online na internetu v bleskovce anebo v šachovně při nějakém tréninku. Tak jdeme se na to podívat. Takže v první partii na mě zahrál tedy soupeř F4, kde opravdu prvních 2 minuty jsem opravdu... Dobře, první jsem zahrál F6, F3, E6, tak jakože normálně, že to rozehraju, ale teď jsem opravdu strávil po tahu E3 opravdu aspoň ze 2–3 minuty, abych si prostě řekl, jak vůbec ty figurky rozestavím. Kde jsem si teda řekl, jak je rozestavím, protože jsem si myslel, že soupeř to zahraje v nějakém duchu střelec, který vyleze někam, a že tedy zahraje buď D3 a CD7, protože já to opravdu neznám, teda CD2. A takže ty figurky rozestavím s nějakým domečkem proti němu. Takže jsem zahrál D5 a přišlo B3. No a v této pozici jsem rozhodně zase strávil aspoň nějaký čas, protože jako chvilku jsem si řekl, dobře, ještě ty dva tahy zahraju, co vím, což je střelec E7, střelec B2 rošáda a počkám tedy, co na mě soupeř zahraje. Dobře, takže rozestavil to takto, tak vypadá to trochu jak nějaká Francie, nebo spíš nějaký možná dámský gambit nějaký, tak jsem šel tedy klasický C5, rošáde rozhodně logická, jezda C6, střelec B5. Opravdu nevím, jestli se tento tah tam hraje, já to opravdu neznám. Je možné, že se to tam tak hraje, že tedy bílý chce zahrát prostě D3 a kdyby zahrál D3, tak ten střelec tam prostě bude stát špatně, tak proto se i v některých Sicilkách ten střelec byl polí mění, takže se byl 5, ale je to na dvakrát ten tah, takže rozhodně mi to nevadilo, ale trošku mě to překvapilo, takže se D7, střelec krát, jezdec E5, logický tah, tak dáma C7 já si nechci udělat dvojpěšce a D3, takže teď už jsem viděl, proč tedy ten bílý můj soupeř zahrál tedy SB5, vypadá to, že já si teda měl v plánu tuto výstavbu, nebo se to tam takto hraje, takže ten střelec by byl opravdu na E2 nešťastnou figurkou. Tak, no, co jsem si říkal u partie? No, říkal jsem si, je to první partie, naštěstí mám černé, takže nemusím jakože nic jakože zkoušet, jsem si říkal. Říkal jsem si, že teda půjdu do výměn a samozřejmě i s pravidlem jezdec E5, je to figurka za polovinou, je to opravdu silná figurka, tak se ji pokusím prostě zlikvidovat. Takže jezdec D7. Soupeř, jak psal Petr Koutný na našich stránkách šachy Vlčnov, tak jsem zjistil, že tedy soupeř je útočník, tak to jsem okamžitě zjistil po tahu dáma G4 a hned jsem si prostě řekl, no, co teď? Prostě je tam odskok. Jo, odskok a na G7 prostě nám to visí, takže co teď mám dělat, no. Takže plán je jasný, prostě to střelce, to jeho výbornou figurku na B2, teďka s dámou a s tím jezdcem prostě eliminovat. To jsou jeho opravdu výborné figurky a jak vidíme, tak moje figurky jsou prostě spíš trošku vzadu, jo. Ten střelec na C6 nehraje, mám všechny pěšce na bílém, střelec ten se může rozehrát, jezdec taky se může rozehrát. Ale rozhodně jsem chtěl měnit. Takže jsem zahrál F5, i když to není ideální, opět stavit na bílé pole, když to podle mého plánu vypadá, že mi zbyde bělopolný střelec. Ale bál jsem se toho útoku, tak soupeř tedy uhnul a já jsem tedy pokračoval v tom svém plánu to vyměnit. Takže střelec F6, to je podle mě logický tah. Soupeř na mě prostě valí třema figurkama, tak ty tři figurky nejaktivnější se pokusím eliminovat, kdy tedy dámu bílého těžko vyměním, ale ty dvě figurky bych mohl, takže bílý pokračuje ve vývinu, je zde D2, já tedy měním, všecko měním, dokud můžu, tak. A dostali jsme se do této pozice, kde tedy ještě tedy zahrají věž A8 věžkou do centra a v této pozici se mi zdá, nejsou si jistý, ve kterém to bylo tahu, jsem nabídl soupeři remis. Řekl jsem si, jo, on má dvojpěšce, má jezdce, zatím se tím jezdcem nemá kam dostat, já mám horší lehkou figurku toho střelce, nevím, jestli se rozehraje, protože když zahrají tak D4, tak okamžitě mu dám políčko C4 a ten jezdec tam prostě okamžitě naskáče. A já nemám prostě figurku, kterou bych ho vyměnil, takže jsem ji plánoval někdy, když tak zahrát A6, B5 a potom to zahrát, toho střelce prostě nějak rozehrát. Ale v této pozici se mi zdá, že jsem nabídl soupeři remis. V této pozici nevím, jestli se soupeř zamyslel nad tou remizou nebo nad pozicí. A nakonec tedy remis tedy nepřijal, což se mu tedy ani nedivím, jako mně přijde, že pozice je vyrovnaná a vypadá to, že ten bílý by mohl stát o něco líp. No. Takže přišlo ale C4. No C4, takže teď jak ty figurky rozestavit? Určitě C4 tah mi pomůže, pokud mi to soupeř vezme na D5. Protože tím můžu já si na D5 dát vlastní figurku střelce a ten tam právě bude krýt ty políčka toho vníku toho jezdce. To je první věc. A druhá věc, nejspíš po braní tedy, když se tedy ti dva pěšci vymění, se otevře D sloupec. Ty věžky moje ani soupeřovi, dobře, soupeř může na F sloupci něco zkoušet, ten má polootevřený sloupec, ale já nemám, takže okamžitě jsem zahrál, nebo nevím jestli okamžitě, ale jsem zahrál tak věž D8. Protože čekám, nebo počítám s tím, že to někdy někdo vezme. Buď já na C4 někdy, kdybych zahrál třeba ten plán A6, B5 a držel to políčko C4, aby tam ten kůň nemohl skočit, anebo soupeř. Teď přišel tak věž A na D1 a já jsem okamžitě prostě aktivita, základ šachů a okamžitě jdeme napadat. I když si to soupeř může jednoduše pokryt, tak okamžitě napadám dáma A5. A jak můžeme vidět, tak tady v tom prostoru toho dámského křídla, kdybych to rozdělil jenom po C, tak na této straně ten bílý těch moc figurek nemá. Ta dáma, která je nejpohyblivější figurka, je na G3 a tak rychlo se tam nevrátí. A tak jsem počítal s tím, že tedy, no co teď vlastně bílý jakože může zahrát. Protože teď ten jezdec visí pěšec na A2 a co s tím udělá? No, říkal jsem si teda, že ten jezdec může někdy odskočit a když to vezmu, tak přijde věž A1 a zabere mě aspoň na A7, i když já bych mu toho tady sezobal samozřejmě víc. Takhle přišel tah A4. No a nejspíš teda ten tah věž D1 už byla asi chyba, asi měl přijít něco jako jezdec F3 nebo tak. Jako prostě, protože teď opět, jak jsem prostě ukazoval, tak tady prostě bílý nemá žádné figurky. A to jsem prostě okamžitě spozoroval. Jo? To okamžitě vidíte, že tady prostě nemá žádné figurky, tak jsem tam prostě vletěl. A jsou tam slabinky. Jeden pěšec je sice krytý, ale slabý, protože ho žádný pěšec nekryje, druhý pěšec slabý. Tak jsem tam okamžitě vlézl. Dáma na C3. A teď je otázka, co má prostě s tím bílý dělat. Už je to opravdu nepohodlné, ta pozice, a to opravdu hodně. Jako neříkám, že je prohnaná, ale už je opravdu hodně nepohodlná ta pozice. Už opravdu jsem nevěděl, co má v této pozici bílý dělat, protože nejspíš nějakého pěšce ztratit, buď na D3 nebo na B3. Přišlo C krát D5. Dobře, tak věž krát D5, jdeme na sloupec a připravujeme někdy možnost i věž D8. Teď je braní tedy na D3. Přišlo tedy jezdec F3, věžkrát, dámakrát a v této pozici se tedy nakonec soupeř vzdal. Já jsem mu tedy v chatu napsal, proč se vzdal, že má tedy jenom pěšce míň. Jako vím, že ta pozice je prostě nepohodlná, špatná, prostě tady ty pěšci jsou prostě hrozně slabí. Minimálně títo a střelec, můj střelec, který stál hrozně, se konečně rozehrál. Měl jsem v plánu, pokud ten jezdec nebude mít políčko, nějaký opěrný bod, kde zatím zde nemá, má ho tady, ale sem se nedostane, takže když ho nebude mít, to opěrné pole, takže ho brát nebudu, ale kdyby tedy se náhodou něco stalo, posunul jsem pěšce já, anebo tedy našel kůň nějaké opěrné políčko, že bych ho tedy vyměnil rozhodně, protože do těžkých figur a nějaké dva pěšce víc, tak jsem si říkal, že tedy můžu jít do takové koncovky těžkých figur, když by to nebylo určitě možná to nejlepší řešení. No, možná bych si měl tu jednu lehkou figuru nechat. No, takhle tedy nakonec skončila tedy moje partie. No, jak vidíte, tak opravdu jsem tady prostě nic jako neudělal. Tady jsem prostě vyměnil ty jeho nejsilnější figurky, které rozhodně, jestli se to takhle má hrát, což vypadá, že asi jo, takhle to zahájení, tak opravdu rozehrál prostě správně bílý, jako dobře. Jezdec E5, střelec věda, paráda, dáma G4. Prostě útočný tak, proti tomu podle mě nic nemám. Ale ten tak C4, dobře, ten podle mě taky ještě nic. Prostě bylo to na mě podle mě namířeno, že když to teda veznu, což je podle mě chyba, což je rozhodně chyba, tak prostě skočí jezdec C4 a budu stát špatně. Já jsem proto zahrál věž na D8, že teda čekám na ten sloupec. A teď asi tedy přišla ta poslední, jakože nějaká chyba, protože to je věž A D1. Jako je logické, už soupeř to vidí, že teda ten sloupec se nějak otevře na tom Dčku. Buď to vezmu já, on to vezme nakonec třeba pěšcem nebo jezdcem, nebo třeba zahrají i v plánu. Jsem měl D4, abych toho prostě toho střelce rozehrál. Když to vezmu věžkou, kdyby mě to vzal, tak mě to vůbec nevadí, protože ten kůň nemá kam vlastně jaké opěrné pole. Můžu to ukázat, kdyby to teda nějak takhle dopadlo, nebudu to brát pěšcem, tak vlastně ten kůň tady má nemůže sem nemůže, tady je F5, takže dobře, může na F3, to mi nevadí, to já tedy uhnu, pokud tam nic nezískám, nebo ho můžu dokonce vzít. protože soupeř musí vzít běžkrát F3 a zase můžu něco jakože zkoušet tam, taky možnost, anebo teda normálně uhnu. Pozor ale na pěšce na E6, protože tady můžou nějaké ty skoky být, takže to bych si samozřejmě musel pokryt. To je jasný, ale už mám pěkně sloupec, slabinka na D3 a zase ta dáma, ten střelec tam výborný, a zase ta dáma tady může na tom dámském křídle na ty pěšce tady na tom A2, B3, tady na tom dámském křídle je napadat a prostě bílého opruzovat. Takže i toto jsem měl vlastně v plánu, kdyby se vlastně nic jakože nestalo, tak prostě si tu figurku, která je moje nejhorší, to je střelec na C6, tak prostě rozehrát. No, takže nakonec pěš D1, dáma A5 centra napadl a A4, ale tady už asi prostě není co moc lepšího zahrát, nevím jak prostě pokryt. Možná, když už jsem teda ten útočník, tak by možná třeba zahrál někdy, kdyby to šlo, nějaké E4, kdyby šlo, prostě vypadá to tam se mu strategicky blbě na tom dámském, musím to rozehrát na královském, takže asi E4 možná, takže na takový blav nebo takový útok, jestli to funguje, E4. Vezmu tady, jestli bych vzal králem. Protože já mám zase slabinku na E6, kdyby se mu to podařilo nějak napadnout. Kdybych to musel vzít třeba králem, tak třeba dáma H3 napadá okamžitě dva píky. No, kdybych to vzal věžkou, tak. Jo, jenom taková zkouška, samozřejmě nemusí to fungovat, ale spíš taková zkouška, že tady to vypadá, tady už jsem si prostě opravdu potom dáma A5 a ještě potom tahu A4 dáma C3, už jsem si prostě říkal, že už jsem prostě viděl, cítil, že prostě ten bílý se nestihne vrátit na to dámské křídlo a že tam fakt slabé. Tak, to byla teda první partie, kde jsem byl tedy černýma a rozhodně to soupeř zahrál jakože dobře, tam jsem, jak jsem říkal, v jedné části jsem nabídl tedy remizu. A to bylo tedy podle mě ve vyrovnané pozici. Měl jsem horší lehkou figurku, podle mě. A tedy v druhé partii jsem byl tedy bílý. A zase, to je to druhé překvapení. F5, pár soupeřů samozřejmě už mě to zahrálo. I ve vážné partii, i v blesku třeba na tomto, na internetu, ale prostě zatím jsem z toho, vyšel jsem z toho, mám tam jenom kdyby jeden plán, o kterém vím, ale je to dost nepříjemné tuto pozici, jakože bílý má, že bych měl jako zkoušet jako toho černého porazit. Sice se říká, že to není úplně nejlepší zahájení, ale když se postaví ten stonewall, ta kamenná stěna, tak když je tam ten střelec na C8, bělopolný prostě špatně postavený, tak na jednu slabinku tu partii nevyhrajete. Není to vůbec jednoduché porážet toho černého. Takže jezdec C3, E6, E4, jezdec F6, toto ještě znám, to jsme tak se soupeřem odehráli rychle, tak rošáda, střelec D3 a D5, no. A teď zase, no, teď jsem se zase zamyslel, protože, jako delší dobu, protože logicky vypadá to vzít na tom F6. A tak D5 nevím, no. Je to vlastně podobná pozice, jak v těch holandských, kdy ten P6 na E6 tam bývá, ale to většinou na F5 ještě bývá pěšec a na E4 bývá právě černý kůň, který vlastně blokuje tu slabinu na tom E6, potom například v volném sloupci na E4. No, co s tím jezdcem? No, říkal jsem si, mám náskok ve vývinu, jako můžu si ho nechat, nechci, jak se říká, že jo, brát, špatně hrát, ale kam s tím koněm uhnout? Když uhnu sem, tak co, tak mě prostě napadne a napadne mě B6 pěšcem, já se budu muset vrátit sem a nejlepší, to je takový malinkatý trénink, nejlepší obrana proti jezdci na B3 i jezdci na G3 je, když se vám povede postavit, samozřejmě když nebudete mít úplně špatně postavené kvůli tomu figurky, postavit pěšce na B6 a G6. To říkal i ve svých videích Štěpán Žilka, za což mu děkuju, to je opravdu výborné. Už jsem to mnohokrát zahrál prostě na soupeři a prostě ten kůň tam vypadá prostě, jak říká i Štěpán, jako šašek, on prostě nikam nemůže. Jo? Co on tam dělá? On tam nic nedělá, někdy můžete, jak nás učil Petr Koutný, vyjezd po krajnici, krajním pěšcem ho prostě třeba vyhnat a získat například prostor. Ale toto je opravdu velice pěkné, že můžete zahrát na soupeře ten tak B6. Když máte malou rošadu G6, ne, samozřejmě se tomu někdy vyvarujte, pozor na to, aby tam nebylo moc oslabení krále, ale B6 rozhodně jde zahrát a opravdu ten jezdec, vy zahrajete B6 a on musí například strávit cestu 1, 2, 3 tahy, aby se někam dostal. No, nebo 1, 2 a zpátky na C3 nebo zpátky na E4. Takže za jeden tah vlastně získáte za prvé čas, že ten kůň se bude muset potom dostat někam jinam. A za druhé, když tam teda ten kůň zůstane na B3, tak jenom ať tam zůstane, on stejně vlastně nikam nemůže. To je prostě figurka, není ideální figurka. Tak to bylo takové na odlehčení. Já jsem tady nakonec vzal, protože opravdu dobře, jezdec na C3, to je podle mě úplná blbost, protože soupeř tady je rozhodně v plánu zahrát C5 a já bych spíš chtěl zahrát po C5 C3. A jezdec na G3, no zase no. Kam ten jezdec může? Sem nemůže, sem může, ale na co mě to je? Jde si na kraj. Potom se sem stejně nemůžu vrátit, protože má černý na F sloupci věž, takže kam? Sem. A jak jsme si říkali, skočit sem? Ne. Být tu a dělat tu co? Sem nemůžu místo toho jezdce, sem taky nemůžu, takže ono to sice vypadá, že mám náskok ve bivinu, což jo, lehké figurky mám ve hře, ale černý už má rošádu, ale nebudu si zbytečně kazit svoji figurku a radši soupeři, nakonec teda jsem se rozhodl, vezmu to dvojici střelců, i když mu pomůžu do bivinu, no. Nená se nic dělat. Každý tak má své pro a proti. Takže rošáda logicky je zde na D7 a jdeme obsadit E sloupec, kde má tedy černý největší slabinku, i když ji výborně kryje svým střelcem. Sice to vypadá, že ten střelec je špatný, jak se říká, že tedy stojí za hradbou svých pěšců, ale jedinou slabinu, kterou soupeř má, černý, pěšce na E6, výborně kryje lehká figurka, kterou já zatím nemůžu vyměnit, takže já stejně toho pěšce nemůžu vzít věžkou. Takže dáma E2, C5, jak jsme říkali, to soupeř asi musí zahrát, prostě aktivně hrát a C3. Teď, proč vlastně hraju C3? No, něco podobného bylo s tím jezdcem na B3 a s pěšcem na B6. Když jsou mezi jezdcem a pěšcem dvě políčka, což vidíme tady, tak tento pěšec zase výborně omezuje toho koně. To je taky na zapamatování. Vlastně to je k tomu střelci. Když má střelec mezi koněm dvě políčka, tak ho výborně omezuje. Takže jak vidíme, ten kůň s tanima nemůže nikam skočit. Takže je nejlepší, když tady ten pěšec na D4 zůstane. A když teda skočí ten jezdec na B6, ať si tam skočí, ale já mu třeba můžu zahrát to B3 a potom kam on půjde. Jo, teď nikam nemůže, nejlepší je možná uhnout tou dámou a jít sem a potom sem, to je asi nejlogičtější, tam bude stát nejlíp, ale když si stupne sem po nějaké výměně, tak když zahraju to B3, což mě vůbec nevadí, že to zahraju, tak zase ten kůň nikam vlastně nemůže, což je pro mě výborné. Takže to je další taková malinkatá drobnost na zapamatování. A6, ten tak nevím, jestli bílý plánuje, teda pardon, černý plánuje B5, C4, těžko říct, to jsem nevěděl. Pěš F1, já hraju prostě logicky, jdu potom sloupci. Pěš E8 a teď jsem si teda řekl, já rád hraju ty koncovky, tak jsem si říkal, že tedy budu hrát koncovku proti tomu horšímu střelci na C8, kde tedy nejlepší plán je tedy, aby mi zůstal jenom střelec a soupeři tak jenom střelec, kdyby obě dvě věžky dáma jezdec byl vyměněn. Takže jezdec E5, jezdec krát, teď mi černý pomohl, dáma, to mi pomůže, že se vymění. C krát D4, C krát D4, tak. A jsme tedy v koncovce, střelec D7 ještě zahrají. No, co teď mám dělat, protože teď to není jednoduché. Teď je, samozřejmě vypadá logicky zahrát třeba věž C1, ale po tahu sem, tak co já mám dělat? Když to vezmu, tak abych se zase vrátil zpátky, protože okamžitě mi hrozí mát a šachy a toto, tak to vůbec není ideální. Takže teď to nebylo vůbec jednoduché, co je, jakože mám zahrát, protože věž E1, dobře, zahraj věž E1 a co tam budu dělat. Ten střelec, jak jsem říkal, výborně kryje toho pěšce na E6 a teď se ukazuje, že ten tah A6, nevím, jestli to měl tak výborně promyšlené soupeř, je velice dobrý, protože tady by mohl být zajímavý plán, kdyby ten tah A6 tu nebyl, zahrát A4, SB5, toho střelce prostě vyměnit i za dvojpěšce, že bych měl tedy dvojpěšce na B5, to mi nevadí, ale za to, že teda ten pěšec už musí, toho pěšce, že už musí ten černý více hlídat. To by mě vůbec nevadilo. A potom už ten C-sloupec můžu obsadit. No, nakonec tedy F4, král do centra. Logický plán, jdu potom pěšci a vypadá F5 a rozjet to tady. F5, G4 a tak. Toto byl první plán a potom samozřejmě král do centra, takže G6, soupeř se mu brání, král F2, věž A na C8. No, co teď? Teď naštěstí jsem se zase zamyslel dobře a zjistil, že tady ta věžka dobře, stojí tu velice pěkně, volný sloupec, ale výborné na tom to, že já velice dobře kryji v této pozici polevníku. Vlastně ta věž se nebo do mojí pozice zatím nemá jak dostat, takže jsem zahrál věž A na E1. Král F7, taky král do centra, král E3, věž na C6. Věž na C6, to jsem si prvně říkal, že se tady soupeř chce asi zdvojit, protože toho pěšce nemusí kryt, protože ho má krytého střelcem. A jak vidíte, tady by se mi hodilo zahrát někdy to SB5 a prostě toho střelce vymít, aby tam nebyl, ale mám měl to super dobře zahrané A6, takže jdeme dál v plánu na královském křídle, tam máme samozřejmě všechny figurky. G4, věž B6, B3, to nám nevadí, věž B4. Tak, soupeř nám napadl zde, ale to nám vůbec nevadí. Ale teď už je podle mého plánu výhodné zahrát věž C1, protože už můžu vletět věž C7, to je paráda, když zahrou věž na C7, což samozřejmě soupeř nedovolí, ale můj plán byl dostat se do pozice, kde tedy bude pouze dvě lehké figury a to střelci bělopolní a pokusím se prostě tam nějak tahat, šmudlat a být černý má pěšce na bílých, takže to prostě zkusím nějak vyhrát. Dobře, věž C8, to je logické, beru, to mě vůbec nevadí. A teď je velice pěkné vidět, že ta soura těch černých figur a jejich postavení není ideální. Střelec, ten tam prostě musí být, ten prostě drží toho pěšce na E6, ale v této pozici tam už vlastně nemusí být, kvůli tomu, že ho napadáme jenom jednou věžkou, což znamená, že to zvládne král, tady ten střelec tam stojí špatně. A druhá ta věž, tady taky nestojí ideálně. Dobře napadá, ale to má v pohodě kryté. Takže teď vypadá, že jak se ty figurky mají vlastně černého dostat do hry. Takže já hraji na svém křídle H4, věž B6, to je logické, chce soupeř, aby se ta věžka vrátila zpátky. H5 hraje na svém křídle, protože když to tady někdy vezne, tak já vezmu věžkou a na H7 visí, to je paráda. Ano? Mhm. Mhm. Tak, kdyby to tedy vzal, tak já vezmu věžkou a to je paráda. Už ten pěš je z na H7 úplně parádní, bude viset. Takže věž na C6 a teď opět důležité prostě zase prostě v těchto pozicích, v těch koncovkách, myslím prostě na Roberta CK, vždycky prostě si říkám v koncovkách, stejně i v partii si to mám říkat, co mi soupeř hrozí, ale tady je to jasné prostě. Stojí velice pěkně, tady ta pozice je úplně parádní, všecko mi úplně výborně hraje a teď prostě nepustit soupeře k ničemu prostě. Soupeř chce vletět věž C1 a tady prostě ze zadu prostě opruzovat věžkou. Co udělám? Král D2 a zase paráda prostě to, za tuto koncovku třeba to nebylo zahráté úplně nějak nejlíp velmistrovský nebo něco, ale musím se pochválit, protože jo, nenechal jsem se prostě nějak zvyklat, že někde veznu, na to je času dost, ale prostě zase polevníku. Sem nemůže taky, takže ta věžka vlastně nikam nemůže, což je prostě paráda. Střelec nikam nemůže, věžka nikam nemůže mě otravovat, takže paráda a můžu hrát na královském křídle, kde mám prostě rozjeté pěšce a směřují mě tam figurky. Takže král G7, hákrát už jdu prostě po tom pěšci, protože kdyby soupeř vzal, tak už logicky jdu sem a beru. Ještě soupeř může někdy zahrát toto, ale to mi nevadí, že jo, získám stejně pěšce. Takže přišlo H6 a teď jsem se zase chvilku zamyslel, že F5 jako to je logický tah, ale důležité je to promyslet, protože F5, dobře, on to nechá stát, zahraje třeba CD7, to jsem tady promýšlel, soupeř to zahrál podobně. Já teda veznu, on teda vezne, já jsem chtěl jít sem, já jsem chtěl jít do koncovky věží, do věžové koncovky. No a teď jsem si vlastně říkal, co když půjde soupeř sem. No, dobře, jsem říkal, no dobře, když to vyměním, nevyhraju to náhodou. Myslím tu pěšcovku. Zjistil jsem, že ho vyhraju, ale právě v tomto propočtu, právě v této pozici, co jsem počítal, jsem zjistil, že tady je tak G7. A uvidíme, že v partii díky tomuto propočtu jsme se dostali do něčeho podobného, akorát trochu s přehozením tahu. Kde tedy soupeř zahrál král F6, já jsem teda vzal, střelec král D6, střelec F5. A vůbec mi nevadilo tedy jít do nějaké koncovky, takovéto, to mi vůbec nevadí. Parádní pozice, soupeř mi sice může utéct s háčkem, ale měl bych to v pohodě chytit, důležité je tady visí, já králem si můžu k tomu háčku potom doběhnout a mám tady i já nebezpečného pěšce na G-čku. A v pozici se vlastně stalo něco podobného, akorát zde zahrál soupeř B5 a já jsem mu právě do chatu napsal, že už jsem to měl spočítané a že teď je prostě mu ten pěšec na G7 uteče a že prostě ztratí materiál. Tak jsem říkal, jestli se nedá vlastně ten tak vrátit. Protože jako věděl jsem, že ta pozice už je velice dobrá, ale samozřejmě chtěl jsem si to jakože ještě dohrát, jakože technicky dohrát, jestli to teda dokážu vyhrát, tu pozici technicky, ale bohužel jsme zjistili, nebo jsem zjistil, že teda bohužel při tomto zápase se nedají vrátit tahy, tak B5, tak jsem mu to teda vzal a už jsme dohráli tu partii, tedy nakonec tedy dáma proti věžce. Ještě teda důležité si dát pozor na toho H-pěšce, aby náhodou neutekl, ale i věžka, když se mi ti dva pěšci dostanou sem, je nedokáže nakonec chytit, takže kdybych musel nakonec si nějak obětovat tu dámu za toho pěšce, bych to měl taky vyhrát s těmi třemi pěšci, on by měl krále tady a tak. No tak, co k tomu říct, no, bohužel toto video je trošku delší, jsou tam prostě dvě partie, chtěl jsem to trošku jakože víc rozebrat, co jsem té partie prostě si říkal a tak. A zajímavé partie, ale jak říkám, no, není to jednoduché hrát prostě doma, blízka nevadí, u blízky, že máte něco zapnutého, třeba písničku, tak to jako nevadí, to je prostě, já to beru jakože pro srandu i tento zápas, nebo partie byly pro srandu, ale opravdu se mi prostě tyto partie povedly, nevím, čím to prostě je. Ještě o pár dní dřív jsem hrál simultánku s Vojtou Plátem, ale tam musím opravdu říct, že to měl opravdu Vojta Plát velice složité. Měl 50 minut, a my jsme měli 30 minut, bylo to s přídavkem a hrál proti 23 hráčům a ještě to velice pěkně komentoval, kdy já jsem vždycky, což bylo výborné, slyšet prostě, co on vlastně plánuje, takže naštěstí jsem jakože věděl, co on chce zahrát a mohl jsem podle toho začít jakože přemýšlet a počítat a nakonec prostě měl málo času, tak se rozhodl vzít takového otráveného pěšce. On i v tom přenosu říkal, že jo, tady je pěšec, ale ten pěšec asi není dobré vzít, zahraju toto a nakonec ho teda vzal, aby teda nestrácel zbytečný čas a tam už jsem stál potom v té pozici o něco lépe a držel jsem to. Takže děkuju klukům ze Bzin k pěknému zápasu. Já jsem viděl i ostatní partie našich hráčů, no některé byly opravdu, nevím, jak to mám říct, zajímavé, zasmátí, jako všechny partie jsem neviděl, viděl jsem partii Karla Vlacha, kterou zremizoval, kterou měl vyhrát, potom partii Libora Ficence, který získal dvakrát jednotahově figury, potom partii Jendi Abora, který měl první partii vyhranou, měl figuru víc a ještě koncovku mohl zremizovat a nezremizoval, škoda. A druhou partii nakonec tedy vyhrál. Viděl jsem i partii Ondry Počkubky, tak tam taky vlastně získal nakonec takticky figuru jednotahově, nebo nakonec ji nezískal, protože soupeř se ještě předtím vzdal, před tím tahem, ale o první partii remiza jsem taky chtěl první partii černýma prostě v pohodě remizovat, uvidíme, co bude, zkusit si to, jak to vypadá, ale tak, jak se říká, tak radši si zahrajeme prostě, než remizovat, že jo, no, tak když se prohraje, nic se nestane. Tak uvidíme, kdo se na toto video podívá, není to tréninkové video, je to prostě spíš video tak pro zábavu, když jsme všichni doma. Uvidíme, jestli se objeví na kanále Roberta Petr Šachy. Je to prostě partie, jsou to prostě pěkné, zajímavé partie. V první partii si myslím, že Bílý rozhodně nestal hůř a ten jeho plán, jestli to takhle v tom zahájení hraje, se mi líbil. V druhé partii, když jsem měl bílé já, tak opět v tom zahájení to nebylo ideální. Opravdu ty zahájení byly při tomto zápase z těchto partií opravdu zajímavé, prostě neúplně typické. Nejčasto to soupeři hrají a šel jsem prostě do koncovky, protože mám rád. A potom jsem v té koncovce prostě přemýšlel, jak to prostě zahrát. Tam jsme neměli nikdo o pěšce vlastně víc, kde jsem v první partii získal pěšce, tady jsme neměli nikdo pěšce víc, ale měl jsem o něco lepší figurky, o něco líp jsem to vymyslel s figurkama a nakonec to dopadlo tak. Takže když nás vyzve další tým a jestli si to zahrajeme, tak vám natočím, když se bude toto video líbit, i další partie. Ty třeba nebudou výherní, třeba obě dvě prohraju, jestli budeme hrát opět dvoukolově, ale ukážu vám je taky, nad čím jsem uvažoval. Jenom ještě, jak říkám, tedy děkuju šachistům, klidně to zopakujeme, ze Bzin jako odvetu. Oni nás porazili na Slovensku naživo, my jsme Erika porazili online zápasu, ale ten online zápas je vždycky prostě složitější se podle mě na to soustředit. Jak říkám, já jsem u toho počítače taky nebyl furt, já jsem si šel pro svačinu, tam jsem si odskočil, proto jsem některé tahy třeba trvaly mě i delší dobu. Takže za to se omlouvám, že tam třeba že to vypadá, že jsem třeba přemýšlel 3 minuty, ale byl jsem prostě někde pryč, odskočený a tak. Takže budu se těšit na další výzvu od dalšího týmu. Pokusíme se zahrát co nejlepší partie a budu se těšit. Na shledanou.